Ok, není čus, já vás vítám dalšího videa, no a dneska tady máme další díl ze série Con Aqua, no a dneska se podíváme na elektriku ve 112 litrový nádrži, kterou tady vidíte za mnou. Já vám to nechám takhle otevřený, ať to tam vidíte, i když vám tam ten úhel stejně moc nevychází, ale ať víme, o čem se aspoň bavíme. Dneska vám popíšu, jak tady mám vyřešenou elektriku, jak jsem to udělal. No a popíšeme si, co mi vadí na čtyřkanálovém Sonoffu, který já tady konkrétně mám, kterýho se to týká. Budeme se bavit o čtyřkanálovém Sonoffu beze mě. Jak jsem to zapojil, no a jak to ve výsledku funguje. Já teda začnu tím, co jsem zakoupil. Já jsem koupil na Alze čtyřkanálový Sonoff. Viděl jsem krásnou cenu, asi 599 korun a ještě to byly nějaký ty Alza dny, kdy já jsem ho snad sehnal za 400 na Alze. Říkám, krása, jedu pro to, hnedka jsem to objednával a přišel mi domů. Můj plán byl, jak to tady vidíte, on byl teda trošku sofistikovanější, nakonec to skončilo takhle, vzít prostě kus dřeva, přidělat na něj Sonoff, vedle něj dát nějaký 4-6 zásuvek. Původně jsem to měl v plánu, takže jsem si chtěl vypočítat, nebo já jsem to měl připravený, vypočítat, který zásuvky všechny budou potřeba a napojit na to dřevo vlastně třeba 3 zásuvky na tvrdo, které budou zaplý furt, to znamená, já nevím, topítko, filtr a podobně, když filtr zrovna ne, ale třeba hnojítko. A potom udělat třeba 4 kanály po prostě 4 kusech zásuvek. Z toho nakonec sešlo, protože jsem to prostě neutáhnu, takže jsem to udělal tak, jak to je teď. Pak jsem si teda vymyslel variantu, že to udělám tak, jak jsem říkal, ale bez těch zásuvek natvrdo a ty zásuvky natvrdo prostě nahradí klasický protlužovák. Já jsem teda vzal kus dřeva, přidělal jsem na něj Sonoff, fláknul jsem tam 4 dvojzásuvky, které jsem si vevnitř rozdělil, aby byla každá separé. No a narazil jsem na první zádrh na tom Sonoffu. Říkám, kde je zem? Tady není žádný prostě vstup na zem v tom Sonoffu. Říkám, aha, tak to úplně není dobrý. Čili jsem přemýšlel, jak to udělat. Dospěl jsem k variantě, že jsem to napojil normálně fázi 0 na ten Sonoff a zem jsem si tam prostě přitáhl z toho kabelu samostatně do těch zásuvek, jo. Čili nějakou zem tam mám, ale není to úplně ideální, tak jak bych jsem chtěl, kdyby to bylo přes ten Sonoff, bylo by to lepší. Jo, přitáhl jsem tam tu zem samostatně z toho kablu, přímo ze zásuvky a v to Sonoffu vlastně z něj vedou jenom v fáze A 0. No, takhle jsem to celý zapojil, přidal jsem tam to prkno, vlastně ve videu, když jsem připravoval nádrž tadyhle na založení, tak jste viděli, jak to tam šroubuju, přidělal jsem to tam, všechno jsem pozapojoval, zapojil jsem světla, to znamená Syncor, druhý kanál, LED pásky a TwinStar, COčko a filtraci, což jsou vlastně čtyři kanály. A chtěl jsem to nastavit, klasicky jak jsem zvyklý, to znamená ráno, aby se mi rozsvítil Syncor, pak se k němu přidal ten star s LED páskama, pak se to zase oboje vyplo na polední pauzu, pak se to zase po polední pauze oboje zaplo a pak se to zase oboje postupně vyplo. Jo, což máte samo o sobě vlastně nějakých, já nevím, 8 akcí, které potřebujete naplánovat v té aplikaci EV-Link. No, já jsem to naplánoval, krásně mi to vyšlo. Tohle ty světla. No a chtěl jsem se přesunout k tomu, že naplánuju COčko. K tomu, že naplánuju filtr podle krmítka, aby se mi vypnul nějakých 10 minut, kdy vlastně krmítko krmí. Klikám na plus a ono nic. Říkám, aha. Ten Sonoff, prosím pěkně, konkrétně tenhle ten, nevím, jak je to s tím Sonoffem, který má tu zem. Já doufám, že jinak, protože pokud ne, tak je to prostě blbost už z výroby, protože ta krabice to prostě podporuje a zvládne to. Ale tenhle ten Sonoff umí pouze 8 akcí, to znamená 8x můžete něco zapnout, nějaký kanál, nebo ho 8x vypnout, nebo prostě 4x zapnout, 4x vypnout. A pokud chcete prostě na každý kanál dát třeba 4 akce, tak to prostě nejde. Já jsem tam teda dal do té zásuvky, kterou tam mám Sonoff, zásuvku klasickou, kterou jsem měl tenkrát na filtru, přesto jsem nastavil filtr, no a vrátil jsem tam ten mezikus toho kabelu s tím Sonoffem, s tím klasickým na to COčko. Už to tak fungovalo, pak mám ještě skimmer, který se mi vypíná na večer, aby mi to nerušilo, pač ono to tak jako jemně chrastí, tak jsem nechtěl, aby mi to tady vrčelo po večerech, tak tam, aby se mi vypínal ten skimmer večer.
No a teďka si ukážeme, pokud si budete takovýhle sonoff chtít koupit, jak tohle to geniálně obejít. Tak, já jsem si tady zapnul nahrávání obrazovky a přesuneme se do aplikace EV-Link. Otevírám, možná to po mně bude chtít, nebude. No a tadyhle vidíte všechny moje chytrý zařízení, které mám. Máme i něco na chatě, něco přes stykač. Máme tam zapínání vody a prostě teplotu třeba v chatě vevnitř i ve skleníku. Ale mám tady 112. Tady to vidíte, vy to vlastně vidíte tady na obrazovce. Jsou tam 4 kanály, z toho teďka je první vyplay, to jsou ty letázky, které normálně svítí, takhle na video mám zaplenou ten star. No a vidíte plánovač, je tam, můžeme se podívat, 8x nastavený plánovač, přesně jak jsem říkal. Tohle to, prosím pěkně, nevychází ani na to, co já potřebuji nastavit momentálně na světlech. To znamená, aby se mi ten Syncor vždycky ráno zapnul a pak vypnul a místo toho se zapne něco jiného. Čili tohle to prostě nejde použít samostatně. Jo, pokud máte nějaký akvárium s 2 kanálama na světla, pokud děláte polední pauzu, pokud tam máte CO, který chcete vypínat, pokud máte filtr, nejde to použít prostě. Čili jediná možnost tak to obejít. Nastavte si tady, co vás to pustí. Potom vyskočte, běžte do scén a dejte automatický scény. My si tady můžeme nastavit, dáme přidat scénu, dáme pokud tento spouštěč, to znamená tadyhle zadáme teda denní doba, dáme si třeba 14:00, zvolte datum, to taky není, jo je to ono, jo. Tady dáme opakovat, dáme každý den, ne, teď jsem zase okliknul, to nějak přepracovali podle mě, protože to takhle to nebylo, dáme denně, dáme uložit, a to znamená denní doba denně ve 14:00, a potom je pak, potom akce, dáme chytré zařízení, dáme 112 litrů, dáme kanál 1 a můžeme dát kanál 1 například vypnout, to znamená vypnout světla třeba ve 2 hodiny. A dokonce si tadyhle můžeme nastavit i, že se nám zapne něco jiného. Čili pokud máte 2 kanály, jak jsem říkal, tak já tady můžu nastavit zapnout. No a mám kanál 1, to znamená světlo třeba když se mi vypíná večer hlavní světlo a zapíná se mi tohle co noční, tak já prostě jenom nastavím, aby se mi vypnul kanál 1 a zapnul kanál 2. Mám to pod jednou scénu. Dám uložit, ostatní nechám zachovat stav tak, jak to je, to znamená filtr COčko. COčko můžu potom nastavit třeba při tom večerním ještě vypnout, že se mi to prostě spojí do jednoho časovače, do jedné scény, všechny 3 ty zařízení. A dám uložit. Pojmenujete si nějaký název, tak dáme třeba test teďka. Dáme uložit. Scéna vytvořena, no vidíte, mám to tady a funguje nám to, jo. Já jsem musel donastavit ty světla, ač mi to samozřejmě nepobralo všechno. No a teďka budu potřebovat, abych to COčko, který tam je, vyndal z něj ten separé sonoff, dal tam tuhle scénu, ten normální sonoff, to samý udělal s ostatníma zařízeními, to znamená filtra a podobně. Já teďka si chci ještě chvilku vyzkoušet, jak to bude fungovat, mám to zatím nějaký týden a funguje to bez problémů. Krásně mi ta scéna vypíná, zapíná světla, to znamená, že se na to dá perfektně spolehnout. Je mi to trošku nelíce. Ale nevím, jak to bude potom fungovat, já nevím, třeba když to zařízení nějak jako dlouhodobě nebudete použít, strčíte tam zpátky, nebo pokud vypadne Wi-Fi. Myslím si, že by to mělo fungovat úplně stejně, pač to zařízení to má uložený, ale nevím, čili to chci ještě vyzkoušet. Až to budu mít natutit, tak potom to dám na COčko. Ono u filtru by to ani nebyla taková tragédie, pokud by mi ho to, tu scénu vůbec neaktivovalo. Horší by bylo, pokud by mi ten filtr to pak zpátky nezaplo. Čili ono bude možná lepší, pokud ty důležité věci, které tam jsou, nastavím přímo v tom plánovači a ty světla tam takhle na ty scény. Jo, to by bylo možná nejjednodušší. Ve výsledku já si můžu nastavit na scény světla, jo, můžu si nastavit do časovače přímo COčko filtr a můžu tam fláknout jenom jako krizovku, kdyby to někde fungovalo, prostě 8:00 a vypnout všechny světla v tom časovači přímo v sonoff. Jo, takhle jsem to třeba dělal tenkrát s filtrem, mám to nastavený i teď, pokud byl vlastně nějaký omyl, něco se pokazilo, měl jsem nastavený v té zásuvce na filtr, když jsem měl tu pauzu na to krmítko, tak jsem měl vlastně nastavený i potom třeba já nevím, 4x za sebou v nějakých rozestupech, aby se ten filtr znova zapnul, i když on byl zaplej, ale kdyby náhodou ten filtr byl vyplej, ať se zpátky znova zapne, jo.
což je jedinou především, není to úplně šťastný řešení, pokud dáte třeba údržbu a nedosázat filtr, ale pokud to víte, tak s tím není žádný problém. Já to většinou dával na večerní hodiny, to znamená třeba ve 2 ráno, v 10 večer a ve 4 ráno jsem si nastavil ten filtr, pro jistotu zapnul, kdyby náhodou byl vyplet. Jo, ale takhle se to dá obejít, ta elektrika funguje dobře. Funguje to ten Sonoff, já s ním mám dlouhodobý zkušenosti od té doby, co jsem víceméně zakládal akvárium, tak pár dní na to jsem si dal tenhle ten Sonoff. Měl jsem to v několika nádržích, jak říkám, používáme to na chatě. Měli jsme tady i recenzi z jednoho e-shopu, který teďka nebudu zmiňovat, protože to není propagovaný video, kdy jsem vlastně recenzoval ventil na zavlažování automatické, který do dneška používáme na chatě. Používám doma měřák na elektriku od Sonoffu, tady u toho akvárka mám jenom zástupku přechodnou. Jo, používáme opravdu spoustu věcí, používáme i TH10 nebo 16, 16 máme myslím na stykač, když přepínáme vlek na louce, máme i Sonoff s teplotou, který nám vlastně hlídá, jestli ve skleníku je dobrá teplota, jestli v chatě je přes zimu dobrá teplota. Funguje to opravdu krásně, dá se na to perfektně spolehnout. Jo, na rozdíl od jiných zařízení, třeba takový ty IT kamery, které jsou, tak ty nejsou úplně šťastně řešený a často to vypadává. My máme na chatě takovouhle jednu kameru, je to nějaký TUI. Já tam mám vlastně i klimatizaci v té aplikaci a není to ta stejná značka. A ta kamera často vypadává, čili děda koupil klasickou Sonoff zásuvku, kterou tady mám i na ten filtr, no a dal jí na tu kameru. A pokud ta kamera vypadne, on jí prostě odkudkoliv, já nevím, na světě prostě restartuje tu kameru a kamera se chytne a může se na ní vzdáleně podívat. Čili pokud jde o spolehlivost, toho bych si vůbec nebál, ty Sonoffy jsou fakt perfektní. A jak tady vidíte, já vám to ukážu, i když nechce se moc plašit ryby. Ukážu vám to na filtru. Jo. Můžete to bez problému ovládat tohleto manuálně, jo. Čili pokud se stane, že vám vypadne Wi-Fina, tak jednak vám to bude normálně pokračovat dál, jo, to je první věc. A druhá věc, bude vám to furt fungovat manuálně stejně, pokud to vytáhnete z zásuvky. Jo, já tady mám krásně ten Sonoff takhle venku, čili já přijdu k akváriu, podsvakám si všechno, co potřebuji vypnout a začnu dělat údržbu, pak jenom se podsvakám všechno zpátky a zapnu. Používám třeba Sonoff, i to se podíváme potom někdy ve videu, kdy to budu zmiňovat. Používám třeba i Sonoff, pokud napouštím akváriu, mám ve vaně čerpadlo v koupelně, mám tam strčený to čerpadlo v Sonoff zásuvce, stojím u akvária, napouštím vodu a pak jenom Sonoffu cvaknu vypnout a voda mi přestane týct. Ještě mi to nikdy nezradilo zatím, zaplať pán Bůh. A pokud náhodou jo, tak tu hadici prostě zlomím, jo. Ale zatím mi to nikdy nesklamalo, funguje to fakt perfektně a spolehlivě. Tohle to bylo nějak jako k elektrice ve 112, vy víte, že já tady mám i spoustu dalších věcí, mám tam topítka a podobně, to mám všechno v tom prodlužováku, který je normálně na tvrdo. A vlastně mám tady ty dva kanály, jak jsem říkal, osvětlení videa už jsme několikrát dělali, o 112 je to víceméně furt stejný, jenom se k tomu přidal TwinStar, myslím, že 45 nebo 60, myslím, že 45 kbčko tam je, 45 kbčko se tam přidala jenom k těm pátkům na ten 12V kanál a pak je 24V kanál na Syncor. Jo. Elektrika mi tady funguje perfektně. Já bych chtěl ještě dopojit tam ten ventilátor, který mi tam trošku hapluje, teďka neběží, aby ten kryt byl trošku ventilovaný, pač je tam zbytečně teplo. Ale tím, že mi teďka nefunguje ani to pítko, tak ono je to možná i dobře, že tam trošku v tom akvárku z toho krytu jde to teplo. Kdyby to tam nebylo, myslím si, že to bude i mnohem nižší teplota, že tam bude třeba 22,5, 23, to třeba o desetinu až o celý stupeň klesne. No, ale to bude pro dnešek všechno. Já doufám, že jste si krátký video dneska užili. Nebylo to tak napráskaný jako většinou, kdy vám říkám prostě spousta věcí. 112 jako taková prosperuje teďka docela hezky, že se nedělá, je tam teda ta štětička, jak jsem říkal. Ale jinak je to fakt pěkný teďka a nějak vlákitá, že se mi tam víc nerojí. No, pro dnešek je to teda, jak jsem říkal, všechno. Vy se mějte hezky a zatím. Čus.